Já vám přeju krásný, krásný den u dnešního vysílání, které bude na téma, o kterém mluvím poměrně často, ale dneska se vám pokusím poměrně ucelenou a intenzivní formou předat to, co opravdu funguje. Takže já vás vítám u dnešního živého vysílání, které bude na téma, jak si představovat anebo jak snít, aby se vaše přání plnila. Ještě na úvod bych vám chtěla říct pro ty z vás, kteří píšete o knížce Maják v srdci, že knížka vychází, jak je uvedeno na webu, na konci září a už teď si můžete v předprodeji pořizovat. Ptáte se, co v knížce naleznete a jestli bych k tomu řekla víc. Kdybych to měla shrnout, je to naprosto otevřená kniha, ve které se vám snažím předat to, co bych já velmi ráda dostala do rukou, když jsem ve svém životě tápala a když se v mém životě nedařilo všechno podle mých představ. Takže ještě jednou vám přeju krásný, krásný den u dnešního živého vysílání, které začíná právě teď a je na téma, jak si správně představovat, aby se vaše přání plnila. Víte, my lidé jsme velmi zvláštní bytosti. Když jsme malé děti, tak umíme snít. Jo? To znamená, velmi často sníme o tom, co bychom chtěli dostat, koho bychom chtěli potkat, jak bychom chtěli, aby něco dopadlo a tak dále. Máme vysněné jízdní kolo nebo kolečkové brusle, máme vysněnou nějakou stavebnici nebo panenku, a moc dobře jsme věděli, jaké to je snít. Jo? Většinou, když jsme usínali, anebo i v průběhu dne s otevřenýma očima, jsme dokázali snít zkrátka o čemkoliv. A postupem času v nás to snění nějakým způsobem je usmrceno neustálými požadavky, které na nás proudí z toho dnešního systémového světa, kdy vlastně to snění tak nějak v té naší kultuře vypadá jako zbytečnost. Jako něco, co je na obtíž. Jako něco, co vlastně vůbec nepotřebujeme, co nám je naprosto k ničemu a čím jenom ztrácíme čas. Většina z nás na takovéto snění jakoby zapomene a postupuje tím svým životem dál, až dospějeme do bodu, kdy se třeba poprvé zamilujeme, nebo kdy máme první opravdový vztah, kdy zkrátka cítíme, že někoho milujeme a máme takovou tu utkvělou představu, že s ním třeba strávíme zbytek života. A v takovou chvíli, kdy někoho takového potkáte a prožíváte lásku jako takovou a prožíváte soulad jako takový a jste šťastní a vznášíte se de facto na obláčku té zamilovanosti, tak většinou se nám to snění vrací. Jo? Přemýšlíme o tom, jaký by to bylo, kdyby partner už zavolal nebo napsal, nebo kam nás vezme na rande, představujeme si třeba, jak se zasnoubíme, nebo jak budeme mít děti. A znova, byť bezděčně, sníme o tom, co by se nám líbilo a v těch emocích, které zamilovanost a láska přináší, nám to jde většinou snadno. Dokážeme, pokud ten partner na to reaguje a pokud s námi vlastně tu budoucnost plánuje, snít lehčeji, řekla bych. Dokážeme zkrátka přemýšlet méně a snít více. A když se s tím partnerem rozejdeme, nebo když ten vztah ztroskotá a jsme většinou v těch neprospěšných emocích, tak znova upadáme do takové určité letargie, do takového myslícího proudu, kde opět ještě posíleni touto neprospěšnou zkušeností si řekneme, že nemá cenu si stavět vzdušné zámky a že nemá cenu snít a že zkrátka tyto věci jsou k ničemu a že bychom se konečně měli zaobírat něčím pořádným v našem životě. Spousta lidí se potom vrhne do budování kariéry nebo hledá partnera jakoby podle nějakých racionálních měřítek nebo na doporučení svých známých a rodičů, kteří vlastně tvrdí, že vás znají jako své boty a tak vědí, kdo se k vám zhruba hodí. A to snění opět
upadá do zapomnění. A ve chvíli, kdy člověk je opravdu v neprospěšné situaci, kdy třeba nemá ten vztah nebo má nefunkční vztah, nebo nemá práci, nebo má práci, která ho nebaví, nebo má práci, do které se vyloženě bojí, protože je tam neprospěšné klima, někdo ho tam šikanuje, uráží, někdo je k němu nadřazený, někdo je jízlivý a tak dále, tak je to nepříjemný, jo? Nebo třeba ten člověk ví, že zhapruje jeho zdraví, zkrátka necítí se dobře ve svém těle. Zkrátka můžeme mít spoustu a spoustu jiných starostí, málo peněz, nevíme, jak ty peníze vydělat, máme pocit, že nemůžeme podnikat, že to nezvládneme, máme pocit, že jsme v něčem selhali, že jsme zklamali svoje rodiče, že jsme zklamali sami sebe. Zkrátka se tak nějak potácíme tím životem a není nám příjemně. Není nám dobře. A v těchto chvílích se děje to, že přemýšlíme o tom, jak tu situaci změnit. A čím víc o tom přemýšlíme, tím máme pocit, že nám to jde méně, protože to přemýšlení, na který jsme zvyklí, a tudíž to je proces, kterému vládne naše mysl, rozhodně nemá nic společného s procesem napojení na vlastní já a s procesem vědomého tvoření. A tak zase ubíhají týdny, měsíce, u někoho i roky, kdy se cítíme nespokojeně a nevíme, jak dál. A máme pocit, že na nás všechno padá, máme pocit, že to je náš osud, máme pocit, že zkrátka ne každý se narodil proto, aby mohl žít šťastný život. A když ještě máme vedle sebe někoho, kdo tyto negativní, neprospěšné myšlenky podporuje a říká třeba, hele, co bys chtěla, buď vděčná, že jsi zdravá, nebo co bys chtěla, buď vděčná, že máš kde bydlet a tak, tak my ještě dovedeme linčovat sami sebe za to, že bychom chtěli víc. Ale nejenom víc nějakých hmotných statků nebo peněz, ale víc z té duše, z toho srdce, chtěli bychom víc prožitků, víc štěstí, víc lásky. Chtěli bychom víc těch chvil, kdy se zkrátka, lidově řečeno, cítíme dobře. A někde v takovou chvíli, nebo někdy v tuto chvíli, přichází takové to první záměrné a specifické hledání té cesty. Někomu, když vysílá nevědomně tento záměr, přijde do cesty nějaká kniha. Někomu přijde do cesty nějaká osoba, něčí video, někomu přijde do cesty nějaký kurz, nebo workshop, nebo seminář, někomu přijde do cesty partner, který se zaobírá podobnými věcmi. Zkrátka ten zdroj reaguje na tu naší nevědomně vykřičenou prosbu, že už toho máme opravdu dost a že bychom chtěli prožívat větší štěstí, i když se za to v tu aktuální chvíli až stydíme a máme pocit, že bychom neměli ani chtít víc, že to je od nás sobecký a že bychom přece měli být šťastní v tom, v čem jsme. Někteří z vás to tak možná necítí, někteří z vás mají pocit, že by si zasloužili víc a cítí třeba závist k lidem, kteří víc mají a stydí se za to. Prostě takový ten pocit toho studu, nebo sebeobvinování je velmi rozšířený na té křižovatce, kdy se bytost zastaví a kdy si řekne, že opravdu takhle už dál jít nechce. A pak se začnou dít věci, pak člověk začne uvažovat vědomně, seznamuje se s pojmy, jako je vděčnost, pokora, laskavost, ocenění a tak dále, odpuštění. A najednou je toho na něj opravdu příliš a on přemýšlí, jak začít. Jak začít kontinuálně, aby to fungovalo, protože má pocit, že je jak na horské dráze. Jeden den jste za všechno vděční, ale nechápete, jak to dejte teda dohromady s tím, že chcete vlastně víc, než máte. Druhý den někoho oceňujete a když vás ten člověk urazí nebo naštve, tak máte pocit, že to je k ničemu. Třetí den může člověk někomu odpustit a pak v sobě cítí vzlínající vztek nad tím, že mu to nejde, že zkrátka toho člověka pořád nechce ani vidět. A ty pocity na začátku té cesty, té vědomé cesty, se opravdu mísí a vyskakují na nás jeden přes druhý a máme pocit, že to je obrovský chaos, že to nezvládneme a mnoho lidí se zastaví, zasekne
a vrátí se opět do té nevědomé roviny, kdy si říká, že prostě to tak je a přežívá ze dne na den. Víte, a kdyby se vám toto dělo, nebo pokud se vám toto děje, tak takovéto podobné rozhodnutí by byla obrovská škoda. A dneska bych vám chtěla říct o tom, když opravdu nevíte kudy kam, jak se naučit znovu snít, jak obnovit schopnost našeho snění a jak to dělat záměrně tak, aby to ve vašem životě mělo obrovský prospěšný dopad. Abyste se cítili dobře nejen při tom, ale i potom a abyste vnímali den ode dne, jak ta vaše niterná síla opět vzrůstá, jak se napojujete sami na sebe a jak ta bytost, kterou jste celou vystavili vaší myslí, ten konstrukt vaší mysli se pomalu začíná měnit. Jo? Pomalu začíná měknout, pomalu se začíná rozpouštět a vy máte velkou šanci se vrátit sami k sobě a specifickým způsobem ovlivnit to, co budete prožívat další dny, týdny nebo roky. Když jsme malé děti, tak sníme. O tom už jsem mluvila. Sníme se zavřenýma očima, sníme v průběhu dne s otevřenýma očima a tak nějak nám to nedělá žádný problém. A když jsme starší a řeknu lidem, že by se měli věnovat snění, tak většina lidí neví, jak na to. Když jim říkám, ať si něco představí, tak řeknou, hale, Baru, já nemám takovou představivost, anebo hale, mně to jde 2 vteřiny a pak se to rozpustí, pak už mi to zase nejde. A jsou zoufalí z toho, že jsou nemožní, že jim to nejde a že to nikdy nedokážou. A já bych vám v tomto bodě chtěla říct, že umění snít máme v sobě úplně všichni. Je úplně jedno, kolik je vám let, je úplně jedno, v jaké jste teď situaci, je úplně jedno, jaké jste měli dětství, je úplně jedno, jaká v sobě máte traumata, která jste ještě nevyřešili, je úplně jedno, jak teď zrovna přistupujete ke svému životu. Ale umění snít máte v sobě úplně všichni, tak jak teď slyšíte tato slova. Člověk, když si představí, že by měl nějakým způsobem začít znovu snít, tak si představuje zbytečně složité věci. Má pocit, že to musí být nějaký dokonalý sen o dokonalém životě, že jinak to ani nemá cenu. Má pocit, že by to mělo trvat určitě nějakou dobu. Má pocit, že by to mělo být intenzivní, že by to hned měl prociťovat, zkrátka, že by to měl hned umět. Ale jako neumíme hned dělat jakoukoliv činnost, tak nebudeme umět ani hned snít, i když jsme to kdysi uměli. Ale je to pouze a pouze o vašem procvičování a opakování, abyste se do toho procesu, do toho bodu, kdy jste to uměli a uměli jste to perfektně, dostali. A uměli jste to i v případě, pokud si teď říkáte, že si to nepamatujete a že to zkrátka není možný. Každá bytost, která přijde na tento svět, do této pozemské reality, umí snít, umí tvořit. A to, že systém je tady od toho, aby nás od toho snění a tvoření odvedl, je zkrátka daný fakt. A ať už to všichni kolem dělali vědomně nebo nevědomně, tak se jim to většinou daří. Pokud nemáte vedle sebe někoho, kdo vyloženě vědomým způsobem žije a předává vám to, tak je velmi malá šance, že si to člověk do dospělosti, když projde určitými karamboly a nepříjemnostmi a problémy a situacemi, které ho netěší, uchová. Takže jak na to? Jak začít znovu snít, tak aby vám to fungovalo? Jak začít znovu snít, abyste mohli vědomě vytvářet to, co chcete? V první řadě, pokud jste na začátku, anebo chcete to zkusit opravdu znova a pořádně, zapomeňte na to, že byste teď měli si vysnívat do detailu nějaké věci, které vám akutně chybí a na kterých lpíte. To znamená, rozejde se s vámi partner a vy máte pocit, že vedle nikoho jiného neumíte být šťastní.
nebo přijdete o práci, kterou jste měli rádi, nebo jste měli rádi ohodnocení, které jste za ní dostávali a máte pocit, že bohužel ve vašem věku už žádnou podobnou dobrou práci neseženete. Nebo jste onemocněli nějakou nemocí, která se jeví jako vážná a vy opravdu máte v sobě pocit, že tu nemoc nemůžete přeprat, že to nemůže dopadnout dobře. Takových mnohých přesvědčení jsou v nás stovky, i když se to nezdá. A věci, na kterých nejvíce lpíme, nejsou zkrátka vhodné na začátek procvičování našeho snění. Začněte s něčím jednoduchým. Začněte s něčím, co pro vás není až tolik důležité, ale co vnímáte jako potřebné. To znamená, najděte si ve svém životě cokoliv, z čeho míváte radost. Cokoliv, přičem se smějete, až se za břicho popadáte. Nějakou činnost, nějakou věc, kterou děláte s blízkými, nebo tvůrčí věc, kterou děláte sami, třeba malujete, kreslíte, píšete, hrajete na nějaký nástroj, hrabete se v záhoncích, sázíte stromky. Najděte si něco, co máte rádi a přičem máte prach obyčejný v úvozovkách, milý a příjemný pocit. A jakmile tuto činnost máte, třeba ji realizujete, ale ne tak často, jak byste chtěli, anebo ji realizujete tak často, jak byste ji chtěli, to je úplně jedno, tak pokud z ní máte ten dobrý pocit, tak zavřete oči a představte si úplně jednoduše, že tu činnost vykonáváte. Reálně, tak, jak se to ve vašem životě děje. To znamená například, že si obouváte gumáky, natahujete rukavice a vyrážíte pracovat na záhonku ve vašem skleníku. Nebo že si rozbalujete barvy, berete si štětce a začínáte malovat obrázek. Cokoliv, přičem je vám dobře a co opravdu reálně děláte, si představujte do nejmenších detailů. A zkuste toto cvičení dělat každý den alespoň 5 minut po dobu 1 týdne. Zavřete oči a představujte si činnost, kterou běžně děláte a z které máte dobrý pocit. Pokud tu činnost totiž běžně děláte, tak ta představa bude pro vás mnohem snadnější, než kdybyste rovnou začali tvořit něco, co nemáte. A mnohem snadnější, než kdybyste začali tvořit něco, co se má týkat pocitu, který vůbec nemáte. To znamená například hned po rozchodu tvořit nový vztah je věc, kterou zvládnete, pokud ale budete napřed týden nebo dva cvičit jednodušší záležitosti. Je třeba, abyste vytrénovali vaši představivost v tom, že dokáže do detailu snít o tom pocitu. Jo? To znamená, vy například zavřete oči, teďko většinou i racionálně založeným lidem nedělá problém si představit, že jdou plít tu zahradu, nebo malovat obraz, nebo hrát na klavír, nebo běhat, protože to dělají. Ale už když jim řeknu, aby si představovali v druhé fázi toho snění, ať už bude před spaním, anebo po probuzení, že mají vnímat i ten pocit, tak s tím už většina lidí problém má. To znamená, vy si představíte tu činnost, z které máte radost, představíte si ji do nejmenších detailů, například, že jdete namalovat obrázek, uběhnout svoje kolečko, že jdete blbnout s dětma do bazénu, že jdete háčkovat, že jdete na návštěvu ke kamarádce, s kterou to je vždycky skvělý a tak dále. To je jedno co, prostě to, co se děje a to, co máte rádi. A nejdřív si to představíte úplně živě, můžete si to představit klidně třeba, když jste to dělali naposled, nebo když jste se s někým potkali naposled, jaké to bylo. A potom je nutné si představit opravdu živě ten pocit, který ve vás probíhal. To znamená, při těch zavřených očích si představujete, jak vám bylo. Jak vám bylo radostně. A měli byste to dostat do takové intenzity, že se opravdu i začnete smát, pokud jste se tam smáli, že se začnete cítit klidně, pokud jste tam byli klidní, že se začnete cítit rozradostněně, pokud jste tam byli rozradostněný. Zkrátka ten pocit musíte uchopit v té vaší představě a procítit znova. A toto cvičení doporučuji trénovat 1 až 2 týdny podle toho, až opravdu ucítíte, že to tam je.
Ptáte se často, jak to poznám, poznáte to, protože tam zkrátka budete, otevřete oči a budete se cítit úplně stejně, jako když jste přišli z společného kafe s vaší kamarádkou, nebo se budete cítit úplně stejně nabuzeně, jako když jste uběhli okruh v lese, nebo se budete cítit úplně stejně nadšeně, jako když jste domalovali svůj velký obraz. Jo, prostě ta emoce, která byla a která probíhala, se tam jakoby otiskne a prožijete ji znova. Jakmile se vám toto povede, tak můžete začít reálně snít o věcech, které vám teď z tohoto bodu připadají nereálné. A vzhledem k tomu, že už budete týden nebo dva týdny procvičovat prospěšnou vibraci, protože všechno, při čem se cítíte dobře, vytváří vaši vyšší vibraci, vaše prospěšnější energetické pole. A pokud budete každý den se dostávat do tohoto stavu, tak každý den se vaše energetické pole bude plnit těmito věmy a těmito pocity. Jo, pokud máte čas, dělejte to po probuzení, než stanete, a dělejte to před usnutím, než usnete. To jsou velmi, velmi silné časy, protože pokud dovedete v těch dobrých emocích usnout a pokud v nich dovedete i nastartovat svůj den, tak uvidíte, co jenom toto začne dělat s vašimi dny, s jedním po druhém. A pokud tuto vibraci budete držet týden nebo dva týdny, tak ucítíte změnu ve svém vnitřním prožívání. Zkrátka najednou se budete cítit lépe, nebudete třeba chápat proč. Jo, nebudete to chápat logicky, ale na to se vykašlete, ale budete se cítit lépe, klidněji, radostněji, budete mít lepší náladu. Zkrátka je to, jako když se v těch emocích, které vám dělají dobře, denně koupete. A v takovou chvíli je dobrý začít zkoušet opravdu vědomně snít o tom, co chcete, co nemáte. A tam je ta technika o tom, že vy si představíte, po čem toužíte, například po vztahu, po zdraví, po nové práci, po penězích, po cestování, zkrátka to, co opravdu chcete. A představíte si, jaké byste měli pocity, opravdové pocity, kdyby už jste to měli. To znamená, jak byste se cítili, kdybyste měli vztah svých snů. Jak byste se cítili, kdybyste měli práci svých snů. Jak byste se cítili a co byste cítili, kdybyste měli peněz, abyste cítili dostatek? Jak byste se cítili, kdybyste mohli cestovat po celém světě? Nebo kdyby vám lékař řekl, že vaše zdraví je v pořádku? Představte si ty emoce a ty pocity, které byste cítili. Zavřete oči a prociťte je. Nejprve vám bude trochu připadat, že hrajete divadlo. Tím, že v tom prvním cvičení ty emoce jsou reální, tak vám to půjde s nás a ta racionalita vám do toho nebude moc držkovat, řekla bych lidově. Ve chvíli, kdy začnete prociťovat emoce, které reálné jsou taky z mého vibračního bodu, ale z vašeho třeba ještě ne, tak ta racionalita se bude ozývat a bude zpochybňovat vaše kroky, bude říkat, prosím tě, jak se tady můžeš smát, že letíš do Belgie, neletíš nikam a nemáš ani na letenku, nebo ale co děláš, jak můžeš být tady nadšená, že máš novou práci, když nemáš žádnou práci. Jo? A v tomto bodě je důležitý ten hlas nechat mluvit a jenom ho pozorovat. Odtáhnout se od něj, nepopírat ho, že to říká. To je naučený hlas naší mysli. Odtáhnout se od něj a pozorovat ho a jenom říkat, říkej si, co chceš. A nechat ho být, nehodnotit, nepotlačovat, neumlčovat, neděsit se ho. Ať si říká, co chce. Vy prožijete tu svou emoci z té představy toho, co byste chtěli. A jakmile ji prožijete, tak ještě na chvíli nechte zavřený oči a představte si film, kde už jste v tom bodě, ve kterém chcete být. To znamená, například si představte velmi krátký film, může to být intenzivní minuta nebo dvě minuty. A představte si jenom, jak se oblíkáte do nové práce, kudy jdete do té práce, jak tam vstupujete, sedáte si do kanceláře a vaše kolegyně nová vám říká, že vás zdraví po ránu a jestli si dáte kávu.
nebo zavřete oči a po intenzivní představě emocí z toho, že už máte peníze na to, abyste cestovali po světě, si opravdu živě představujte, jak balíte kufr, jak si oberete, odjíždíte na letiště. Zkrátka představte si ten proces a vy buďte hlavním hercem tohoto filmu. To znamená, napřed prociťte tu emoci a potom si udělejte krátký slot ve vaší hlavě. Ideální je, když udržíte jednu představu, která se mění pouze a jenom v detailech, třeba po dobu jednoho týdne. Pak ji můžete opustit a dosaďte si další představu, další slot. Třeba ten první slot bude o tom, jak se oblíkáte, jdete do práce, tam vás někdo vítá. Ten druhý slot bude o tom, jak jste na poradě s tou samou kolegyní a jak vás povýšili. Ten třetí slot bude o tom, že otvíráte počítač a vidíte vaší výplatní pásku, kde z této firmy vám přišly peníze. Jo? Pořád se ty sloty, ty jednotlivé malinké filmy, budou týkat té vaší jedné touhy. A vydržte takto záměrně snít, klidně tomu říkejte hrát divadlo, protože vaše racionalita to tak stejně bude brát, takže ji nepopírejte, nechte ji být. Vydržte to alespoň jeden měsíc. A uvidíte, co se začne kolem vás dít. Neulpívejte na výsledku. Nevymýšlejte, kudy se to k vám má dostat. Nepřemýšlejte o tom, jestli se to zhmotní teď anebo potom. Vnímejte, jak se cítíte, jak se mění tady to, jak vnímáte, že jste spokojenější, jak vaše vibrace hmotně vibruje, normálně to ucítíte, jak se vaše energetické pole rozšiřuje a jak jste spokojenější, protože vy v té vaší představě, v tom vašem snění, které vychází z vašeho srdce, jste úplně někde jinde. Pamatujte si, že to, co dovedete procítit, to se může uskutečnit. A pokud teď procitujete každý den nespokojenost, vztek, závist, zášť, uraženost, lítost, sebelítost, tak přesně to ve vašem životě vytváříte, ať už chcete, anebo nechcete. Takže já vám držím palce na této cestě. Napište mi do komentáře, jestli vyzkoušíte tuto techniku snění, jestli tomu dáte ty dva jednoduché týdny z mého pohledu a ty dva týdny, kdy to bude trochu složitější. A jestli mi i na konci toho měsíce nebo na začátku srpna, v polovině srpna napíšete znova nebo klidně i po týdnu, jak se cítíte, co procitujete a jestli se něco ve vašem životě mění. Já se na to budu moc těšit, protože jsem s vámi každý den v mých představách projekt Detoxikuj život žije a žije takovým způsobem, o kterém jsem vždycky snila. A věřím, že vy všichni, kteří tady jste, to dokážete, protože mojím posláním je nejenom vám ukázat to světýlko tam někde nahoře, abyste se necítili úplně sami, i když to sami musíte zvládnout, ale mojím posláním je, aby všichni dostali alespoň malý nástroj, jak to zvládnout. Protože byť můžeme vždycky tvrdit, že ten nástroj máme sami v sobě a my ho tam máme, tak ne vždycky ho dokážeme sami probudit k životu. Takže já vám moc děkuju, že sem chodíte. Děkuju, že mi píšete. Budu ráda, když budete sledovat můj Instagram, kde teď budu denně přidávat nějaké novinky, které se týkají nejen mých knih, ale i toho, co v projektu chystám. A budu ráda, když mi napíšete, jestli je to pro vás srozumitelný a jestli přijdete na další živé vysílání, které bude už příští týden. Mějte se krásně.